A jo. Pomalinku pod ní. Pomalu pod ní a nazvedni. Šup. No, dobrý. Je to dobrý. Pěkná vůle. To je hajena. To už jsem odhákla, jo. Tak si vem do ruky. To je hajena. Je? Jdi do piči, hajzle, ty vole. Nežmi. A ty vole, jsem byl čistý. Nežmi. Chytí, nekopej do ní. Nekopej do ní. Ne. Ty vole, to je moc cyklus, ty vole. Nehodujte.